Takže já se ještě jednou představím, moje jméno je Honza Smětka, možná mě znáte jako Pandu z Fóra. A možná si pamatujete taky, že jsem na lednový poslední sobotě, kde si představoval NET 2.0, přednášel něco málo o routování. Tam jsem routy programoval živě, jednou rukou, tak jsem se rozhodl, že si po tentokrát vyberu téma, kde mi ta jedna ruka bude stačit. A tím tématem je právě debugování v PHP. Není to tak, že vyloženě by na to stačila jedna ruka, ale je to víc o přemýšlení a víc o prohlížení dat. Tak, na úvod, takový drobný motivační příklad. Mám tady kus kódu, který využívá doktrínu. Není to úplně zase tak důležitý, ale zeptám se, najde v něm někdo chybu? Což ani nemohl, protože tam žádná chyba není, ale přesto ten kód nefunguje. Nebo funguje, ale funguje jinak. A v tom je ta pointa mojí přednášky, že vám chci ukázat, že to, co vidíte, tak se nemusí občas chovat přesně tak, jak si představujete, že by se to chovat mělo. A chyba může být zaštachaná v podstatě kdekoliv. Může být ve funkci remove, může být ve funkci flush, nikde tam pod tím. Tak. Ale na úvod, něco málo hledání chyb. Můžeme hledat chyby různýma způsobama. Jednak můžeme ten kód číst postupně a projíždět si, co by asi tak mohl dělat. To je to, co jste mohli dělat v tom předchozím slajdu. Jste to mohli akorát číst. A většinou tím člověk nic moc nenajde. Najdete uvozovky, najdete nějaký chybějící včetník, ale to je asi tak všechno. Další věc je pomocí hledících výpisů, že si tam v určitých stojích aplikace hodíte výpis, co se vlastně děje. To je sice hezký, ale nějak zvlášť vám to nepomůže, občas vám to pomůže, ale to zdlouhavý, musíte modifikovat kód, k tomu se dostanu. Nebo taky můžete používat různý debugbary, což je v podstatě obdoba hledících výpisů. V podstatě vám to vyplivne jenom nějaký stav aplikace a poprvte se s tím. No a pak taky existuje laděnka, to je většinou asi tak druhá stránka, co začátečník budete vidí. A tu asi důvěrně znáte, takže já ji vůbec tady představovat nebudu. Je docela hezky popsaná dokumentace. Tak, a ten poslední třetí bod, to je jakoby nejvíc, tak jsou pomocní nástroje, debugery. V PHPčku máme Xdebug a Zendebugger. Budu se tady věnovat Xdebugu, protože ten je open source, běží v podstatě na všem, na čem si ho dokážete zkompilovat, nebo pro co máte binární balíček. Zendebugger, tak ten je speciálně pouze jako binární balíček, pokud vím. A Xdebugger je celkově rozšířenější, má větší podporu ve vývoji prostředí. Bohužel nevýhoda těchto nástrojů je, že musíte mít podporu v tom vývojovém prostředí, případně ve vašem vylepšeném notepadu, nebo ve Vimu, tak, a většinou nefungují out of the box, tedy je nutná nějaká konfigurace, musíte si něco stáhnout, něco nakonfigurovat a chvilku si s tím pohrát. Do té konfigurace dělám takový drobný úvod. Tak, těm debugovacím výpisům, tak asi nejprimitivnější, jak můžete aplikaci debugovat, tak je echo. Prostě si vypíšete nový proměný, tady kousek kódu, vypadá to ošklivě, je to ošklivý, funguje to ošklivě, je to nepohodlný, neohrabaný a představa, že máte aplikaci o desítkách tisíc žádek kódu a po každý žádce si chcete udělat echo, co se vlastně změnilo, to je takový trošičku, no, asi by vám to zabralo hodně dlouho. Tak, a další nevýhoda echa je, že to můžete vypsat pouze jako string. Tak, vylepšení echo, vardebug, podle toho samý co echo, akorát vám vyplivne strukturu objektu.
zase nepohodlný, neohrabaný, nutná modifikace kódu. Výhoda těchto dvou technik je, že běží všude. A toho já osobně jsem vždycky využíval, když jsem to nahrával na nějaký podivný servery, který nehlásili chyby, nehlásili je úplně kam si nikam, kde jsem je nemohl najít. V lepším případě jsem je našel třeba až po týdnu, v případě jsem zjistil, že se vypisuju na disk, na kterém není místo. A v tomhle případě je vhodný si tam dát nějaký ladicí výsledky, kde si třeba do bootstrapu, abyste viděli, kde to spadne. Tak, to je asi tak všechno. Veškerý praktický použití, co na to znám, se kým jsem se setkal. Tak. Při vývoji na lokálním serveru nebo na něčem, co máte k dispozici, tak už můžete používat vlastní nástroje a právě ten Xdebug. Tak, důležitý je, že Xdebug nemůžete chápat pouze jako náhradu za echo. Umí toho mnohem víc, než vám vypsat proměnný. A to je vlastně všechno, co echo umí. Umí vám prostě zastavit průběh kódu v určitém čase, umí vykonávat různý expressions, můžete si tam provádět různé pomocné výpočty a můžete sledovat stack trace. Víc asi v PHP není potřeba, v PHP nemá žádné thready nebo něco podobného, takže vám to stačí. Tak, k instalaci. Xdebug si můžete stáhnout z uvedené adresy xdebug.org a základní konfigurace na Windows jsou ty 4 řádky, které tam vidíte. Stačí uvést cestu k rozšíření, je nutné ho zavést jako .NET extension, protože pracuje na nízké úrovni přímo s jádrem PHP. Je nutné povolit, že se s ním chcete vzdáleně připojovat. Je nutné, nebo že se on má vzdáleně připojovat, co ještě vysvětlím. Je nutné uvést adresu a port. V zásadě výchozí konfigurace vám bude stačit. Pokud potřebujete něco víc, tak je to celkem dobře popsáno v dokumentaci k Xdebugu. Tak, neodpustím si malou poznámku k verzi PHP. V podstatě jsou dvě základní verze PHP, těch binárních balíčků, a to jsou treesafe a non-treesafe. Treesafe, to je pokud používáte webový server, který používá vlákna, takže například Worker nebo WinMT. WinMT je na Windowsech, takže na Windowsech budete pravděpodobně s Apache instalovat treesafe verzi. Poznáte ji podle TS v názvu. Non-treesafe verze, tak to jsou nevláknové servery nebo kontejnery s PHPčkem, takže například PHP, FPM, IISko a Apache, Prefork a Event moduly. A ještě na Windowsech musíte zohlednit verzi serveru, cyklově zkompilovaný, konkrétně ta pod Apachem. Pokud používáte IISko, tak to není zase tak nutný. Ale v zásadě se vyskytují dvě verze, jedna je VC6, kompilované Visual Studio 6, to jsou oficiální verze Apache, a VC9, kompilované Visual Studio 2008, a to jsou neoficiální balíčky, například od Apache Launch. Doporučuji používat neoficiální balíčky, jsou stabilní a máte mít práci s verzem. Tak, teď. Něco málo ke spouštění debugování. Tu debugovací session, debugování jednoho konkrétního požadavku, tak můžete spustit tím, že uvedete proměnou xdebug session start s nějakým klíčem ID v požadavku, buď to přes get nebo přes post, a on nastartuje session. Tedy připojí se k tomu vašemu vývojovému prostředí, a řekne mu, teď jsem na prvním řádku tohoto souboru a posílí mi příkazy. Tak, ten get start je nevhodný, pokud budete debugovat například soup požadavky nebo XML RPC, REST požadavky, vy s tím šli v pohodě debugovat, jako bylo zmíněno v předchozí přednášce. A obecně je to velmi, velmi hezká věc. A taky další možnost je, že si můžete nastavit cookie. Xdebug session
zase s tím klíčem ide. Ten klíč ide, tak to je jakýsi textový řetězec, který identifikuje to vaše vývojové prostředí. V podstatě musíte mít na stejný klíč, jak na serveru, no, musíte ho předat té debugovací sešně a v tom vývojovém prostředí. Pokud bude různý, tak to ide na to, debugovací sešnu nemusí reagovat, nebo se vás zeptá, jestli má reagovat, to závisí na konkrétních IDčkách. NetBeans, pokud vím, nereaguje a má před nastavený klíč NetBeans Xdebug a PHP Store reaguje podle souboru projektu, zeptá se vás, když debugujete nový soubor. Tak, ještě skočil jsem něco? Ne. Jo. Můžete si taky usnadnit práci, že si do Nete debug panelu zavedete Xdebug Helper, takové drobné rozšíření, které vám tam udělá dvě tlačítka. Na spuštění debugu a na spuštění profileru. Stačí čupnout, on nastaví kuky a o nic se nestaráte. Je to dispozice na Nete Addons. Teď já bych přišel k drobným příkladům, jak spustit tu session. Tak. Jo. Tak na úvod tady mám nějakou aplikaci. Je to vidět tam vzadu i tady? Jo. Fajn. Tak. V aplikaci mám zavedený debug panel s těma rozšířeníma na debugger a na profiler. Tak, pokud chci spustit tu session debugovací, tak musím říct vývojovému prostředí, že má naslouchat na debugovací session. Já tady používám PHP Store, nastavuje se to tady tlačítkem Start Listen PHP Debug Connections. Stačí ťuknout, ze zelená ťuknu v aplikaci, ta nastaví kukíčko a v momentě, kdy udělám refresh, tak se mi tady objeví to debugování už. A už můžu krokovat, vidím tady jednotlivé proměny, které jsou definované a tak dále. Tak, další možnost je přes get. To se nejvíc využíval, když jsem debugoval soap aplikace. V podstatě zase stačilo hodit breakpoint, stačilo pustit IDčko, že má naslouchat, a když jsem posílal soap požadavek, tak v adrese uvést tu xdebug session. Tady stačí xdebug session start, ID klíč, tady jsem použil výchozí NetBeans xdebug, pošlu požadavek a teď to zareagovalo na ten breakpoint a můžu zase krokovat a zjišťovat, co se mi tam děje. Tak. Tím jsme si pustili tu debugovací session. Já představím teď ty jednotlivé funkce, co ten Xdebug podporuje. Tak jednak breakpointy, a to podmíněné a nepodmíněné. Víš všichni, co to znamená breakpoint? Asi jo. Jo. Tak fajn. A podmíněný breakpointy, buď to rovnou s podmínkou v PHPčku, a nebo závislost na jiném breakpointu. Tak. Ukázka. Tudu. Já to ukážu na příkladu z Nete, který všichni určitě znáte. Je to taková ta skládačka 15, 15. Tak, do ní jsem
zavedl to rozšíření a ten vývoj pana, který mi umožní spustit debugovací session. Takže spustím debugovací session, nastavím si breakpoint v kódu, tady konkrétně v té kontrolce, v team control, a na signál click. Takže teď, když spustím vývoj prostředí, aby naslouchalo, a nechám, provedu kliknutí, tak se mi tady rozbliká vývoj prostředí, a zareagovalo na Ajaxový požadavek a zastavil se běh toho kódu. Tak. To byl klasický breakpoint, ale když není tupnu print tlačítkem a dám edit, tak se ukáží další možnosti. Můžu tady nastavit nějakou podmínku. Takže třeba když proměna x bude mít hodnotu 2, tak se má běh zastavit. Teď. Pokud budu ťukat dál, tak se to nezastaví. Zase nezastaví. A teď, když ťuknu to jen sloupečku, tedy x bude rovno 2, tak mi začne blikat vývojové prostředí, že se zastavilo. Tak. Jako podmínku můžu uvést prakticky libovolný PHP expression, nebo výraz. Cokoliv, co všechno už je PHP, cokoliv, co dám do ifu, tak tam můžu napsat. Jenom pozor, ono se to opravdu skutečně vykonává, takže nepoužívá to operátory dvojité plus a tak podobně. Jinak vám to změní proměnou. Tak, další varianta. Je závislost. Tedy můžu nastavit, aby zastavení daného breakpointu záviselo na tom, jestli se vykonal jiný breakpoint. Takže tady konkrétně mám funkci load state, která načítá stav komponenty a z URL parsuje ten stav, ve kterém uživatel byl. To se vykoná pouze v tom druhém kroku, protože na začátku je komponenta neinicializovaná, nemá žádná data, neparsují se a teprve po druhém tam uživatele už je nějakým způsobem zamícháno, změněn stav té komponenty, takže v ten moment se mi to tady zastaví. A já můžu tomu prvnímu breakpointu nastavit, aby závisel na tom prvním. Takže zase edit. V options jde nastavit depends on a vyberu tam ten druhý breakpoint. Nevím, jak to má vyřešený NetBeans, ale mám takový pocit, že ještě ve verzi 7.0 to tam vůbec nebylo, ty rozšíření možnosti, ale to si nejsem jistý. Tak teďkon, když resetu ten stav komponenty, tedy vymažu URL a provedu první tah, tak normálně proběhne vývoje, protože se mi nezastavilo. A když projedu druhý, tak jednak se mi to nastaví na tom prvním breakpointu, kdy načítám ty data, parsuje s adresy a potom se mi to zastaví na tom druhém, protože ten na tom prvním. To, že je závislý, tak to má tady takovou zelenou kuličku, asi není moc vidět. Tak. To by byly podmíněné, nepodmíněné breakpointy. Další věcí jsou watches. To je v podstatě jakýkoliv PHP výraz, který můžu sledovat, jo, když chci sledovat nějakou hodnotu. Tady v PHP Storm to naleznu v pravé části toho debugovacího okna. Můžu si tam přidat cokoliv. Můžu si tam hodit proměnou x. Ono mi to hned vykoná. Můžu tam hodit funkci. Takže empty rand od 1 do 10. S funkcemi opatrně, protože oni se vykonávají v každém kroku. Takže když udělám další krok, tak se vykoná znovu, vidíte, že to generovalo jiné náhodné číslo. Je zrovna stejné. Teď je tam sedmička. Taky tam můžu hodit x plus plus a zase se to vykoná. Takže když bych tam hodil ten x plus plus ještě jednou, tak už to bude dvojka. Ještě jednou trojka. Takže pozor, ten výraz vám může změnit běh toho skriptu.
Tak, nezmínil jsem moc to krokování. Jsou tady na to funkce step over, která přeskočí danou funkci, nevleze do toho konkrétního volání. Step into, která opak skočí do toho volání, takže pokud ta funkce je definovaná ve vašem kódu, tak to pokračuje uvnitř té funkce. Pak můžete vyskočit ven, step out, a taky můžete nechat běžet do umístění kurzoru, když jste tam, kde máte kurzor. Pokud v podstatě to funguje tak, že to hodí jenom breakpoint na to místo, kde máte kurzor a tam se to zastaví, takže v momentě, kdy to k tomu vašemu kurzoru vůbec tak se to nezastaví. Tak. Dál, call stack. To je zásobník jednotlivých volání, jak se to nám tam volají funkce mezi sebou. A je tu důležitá vlastnost, že je interaktivní. Takže vy v momentě, kdy se přesunete o úroveň výš, tak vidíte proměny, které byly volané v tom daném kroku, v tom zásobníku. Takže když vyjedu ještě vejš, tady vidím nějaký zpracování signálů, tady mám presenter, že získá signál, presenter run, tady kód presenter píšnete a můžu jít ještě vejš, až vyjedu třeba do toho bootstrapu. Vždycky tam vidím proměny, které byly definované v místě toho volání. Takže pokud debugujete něco složitějšího, tak určitě použijte call stack, abyste si zkontrolovali, jestli se vám tam ty funkce volají mezi sebou správně, jestli se přidávají správné hodnoty a tak dále. Tak. Jsem ukázal. A teď asi nejsložitější věc. Ukážu vám, zkusím asi odladit takovou jednu malinko složitější aplikaci. No, složitější aplikaci, složitější příklad. V podstatě architektura toho příkladu bude, že tam mám nějaký presenter a jako databázovou vrstvu budu používat doktrínu. Konkrétně jednu ze starších verzí, která obsahuje takovou jednu malou zradu, a které se dostaneme, tu odhalíme. A ta doktrína nám během toho celého debugování bude tak trošku překážet, protože ona bude volat nějaké věci z té naší entity a my nebudeme přesně vědět, kdy. Takže toto si najdeme. Takže abych to představil. Tak. Tu úvodní obrazovku už jste viděli. Momentík stupení, jestli mi to načte. Mám pomalej nočásek. Můžu zapnout to debugování. Tak. V zásadě je to problém, který jsem skutečně řešil, na který jsem narazil. Měl jsem webovou aplikaci nebo CMS, ve kterém jsem potřeboval uchovávat strukturu toho webu v nějakém stromě. Takže tady nalevo vidíte ten strom těch jednotlivých stránek. Je to celé řešené přes doktrínu a konkrétně doplněk nested. To není zase tak důležitý. Důležitý pro nás je, že tady mám nějakou databázi, které je uložený ten strom. Vždycky u každého je hodnota left-right, je to metafeed pro tree traversal, klasický. Takže z těch hodnot je sestaven celý ten strom. V momentě, kdy nějakou položku z toho stromu smažu, tak se mi musí tady ty hodnoty toho left a right přepočítat. Ten root obsahuje v sobě všechny položky, takže má 1 až 44, ta první položka má 2 až 11 a podle toho, jak jsou uspořádána ta čísla, tak podle toho ten strom je sestaven. Vždycky potomek musí mít hodnotu left a right menší a right větší, než u toho svého rodiče. Tak a problém, ke kterému tady docházelo, bylo, že v momentě, kdy jsem smazal nějakou stránku, třeba tady smažu stránku 1,
se mi celý den z toho rozbije. Tady vidíte, že mi tu zmizela spousta položek, a když se podívám, co se stalo v databázi, tak se z té jedničky stala nula, tady ten rajd se celý nějak podivně posunul a celé je to takové trošku nekonzistentní. A čím víc toho budu mazat, tím víc se mi to bude rozbíjet. Zase dvě nuly, tím, když smažu dostatečný počet položek, tak se mi v podstatě ze strom stane nějaký seznam spojových položek. Tak a teďko, abych trošičku zjistil vnitro té aplikace, jak to funguje. Tak, mám tu velmi, velmi jednoduchý presenter. Já to tady pozavírám. Tak, jednoduchý presenter. A to test presenter. V podstatě pouze pomocí doktríny vytahuju strom, vytahuju seznam stránek a mám tady jednoduchý handler na smazání stránky. Takže najdu stránku s požadaným ID, odstraním ji, nechám se mě zapsat do databáze a provedu redirect. Je to ten kód, co byl v tom druhém slajdu hned na začátku, kde chyba nebyla. Tak, entity, se kterými pracuji, tak mám tady ten uzel. Ten má IDčko, hodnotu left, right, jméno a to je v podstatě všechno. Pracuje s ním ten doplněk, který se jmenuje nested set. Jsou tu obslužné čidy, které ty hodnoty přepočítávají a mohu s ním manipulovat. Tak, pak mám tady definovaná nějakou čidu entitu content, což není vložený entity, ale je to kostra entity, protože já těch typů obsahu můžu mít víc. Já tam můžu mít stránku, můžu tam mít článek, všechno možné. Takže definuji společné vlastnosti pro všechny zděděné typy obsahu. Takže každý ten typ obsahu určitě musí nějaký title, má odkaz na to svůj uzel v tom stromě. A tady při mazání toho obsahu se zavolá metoda postremove. Ta metoda postremove je označena anotací, že se má volat při mazání stránky a v podstatě udělá to jenom, že si vezme nějaký ten node manager z toho rozšíření a zavolá nad ním delete pro ten daný uzel. Tím se uzel smaže z databáze, měl by se správně připočítat strom a všechno by to mělo být v pohodě. To je to, že se tam vyskytuje nějaká taková metoda, která se má volat potom remove nebo něco podobného, nebo při načtení entity, při úpravě, vždy anotace has lifecycle callbacks. Ta říká, v této třídě hledají metody s tou anotací post remove, post update a podobně. Pak mám zděděnou třídu, což je ta samotná stránka. Tady už je něco jako entita a tady vlastně už neobsahuje nic navíc, pro náš případ to není potřeba. V reálné aplikaci by tam bylo ještě artikl na články, mohly by tam být fotky a tak podobně. Tak, a teďkon tedy problém, před kým vlastně stojíme, tak je zjistit, co se tam vlastně děje. První myšlenka by mohla být, hodit si do toho test prezentu, do toho signálu, který zajišťuje smazání stránky, breakpoint. No, to je hezké, jo. Ještě jich pozapnu debugování. Hodím si tam breakpoint, zkusím smazat stránku, to se mi zastaví a teď bych mohl jako opička si to dál krokovat. Takže podívat, co se děje v tom remove, teď vědu do doktríny, vědu ještě hloubš do doktríny a ještě hloubš a už asi tušíte, kam to vede. Dělat to tímto způsobem a sledovat přesně, co se tam děje,
je úplně nemožné. Je to hloupost. Takže to nedělejte. Mnohem lepší, já to tady teď zastavím, mnohem lepší je využít ten kolstek a jít na to od spodu. Tak, pokud pod tím, že to mazání se provádí někde tady v té metodě post-remove, tak si tam můžu zkusit hodit breakpoint a zkusit tu stránku smazat znova. Teď se mi breakpoint zastaví. No, zastaví se to na tom původním, to je správně. A když to pustím, tak se mi to zastaví v té metodě post remove. Tak, teďkon, co s tím? Ideálně si to zkusit projet a podívat se na data z databáze, co to s nima vlastně udělá. Takže mažu stránku nějakou, pokud vím, 11, jo, 11, takže si najdu stránku 11, má 11, podívu, tak, 12, 0, 20, a nechám to proběhnout. Jednou, dvakrát, teď by se to mělo v databázi projevit. Ne, tak se to neprojeví ještě, není to komitnutý, tak to nechám projet. Podívám se, co mi to s těmi data udělalo, a teď zjistím, že mi to smazalo celý strom. To je podivný, co? Takže tam asi něco bude špatně. Takže si nechám vygenerovat nový data. A jdeme ho rozbíjet znova. Tak. Hodím si tam ten breakpoint. Dám smazat nějakou stránku, teďkon tady třeba dvojku. Tím nic neskazím snad. Tak, zase se mi to tady dostaví. Zase si to nechám odjet. Zase zjistím, že v databázi to není, že to je uzavření do transakce, v databázi se mi s tím nic nestane. Furt tam straší. No. Tak to zkusím pustit znova. A najednou zjistím, že se mi to na ten breakpoint hodí znovu. Což je takový podivný, že jo, že se mi metoda na remove volá dvakrát. Tak. Teďkon, jak vyzkoumat, proč se tomu děje, tak k tomu použiju ten callstack a vyjedu si kousek vejš. Tady už se moc nevyhnu tomu, abych věděl, jak ta doktrína vnitřně funguje. Ale není to až zas tak důležitý. Můžu si poradit teoreticky bez toho. Protože tady vidím, že se mi volají nějaký lifecycle callbacky, tedy ty vlastnosti, který, no, ty metody, které se volají v různých stavech té entity, například potom post-remove. A tady někde můžu zkusit vyšmejdit, pro jakou entitu se to volá. Tady se mi to volá pro ten page, což by mělo být správně. Tak teď nic moc nevyčtu dál, tak zkusím znovu podívat se na to první volání, odkud pocházelo. Takže smažu další stránku. Tak, tady když si vedu kousek vejš, tak volá se to někde tady pod tu page. Tak, je to všechno pro page. Classic, callback page. Všechno to vypadá správně. Identifikátor. teď to vypadá, že to rozbitý není.
No. Tak. Teďkon. Zkusím jít malinko vejš. Volá se to na page, tady nějaký ten class. To vypadá všechno správně. Takže si neobejdu bez toho, aby šáhnul, aby se podělal trošičku do toho kódu. Tak. Tady mám ten krásný, správný page. Když to nechám běžet dál, vejdu page. Tak, zase page. Ale byla to z nějakého důvodu dvakrát, což je podivné. Takže... Co s tím? Napadá někoho něco? To by mohlo být zajímavý řešení, nicméně pokud bych použil aktuální doktrínu, tak ta chyba tam není teďko. To je doktrína verze 2.0.0.RC2 a setkal jsem se zrovna s tímhle, na této konkrétní verzi. No. Ono, když se tady volá ten invoke lifecycle callbacks na tu danou entitu, když se má zavolat postremov, tak ten class metadata info to ten prochází tady nějakým polem lifecycle callbacks, tak se na něj zkusíme podívat. A to pole, tam ten lifecycle callbacks, má dvakrát. Z nějakého podivného důvodu. Takže teď bych mohl debugovat dál. Mohl bych dál se snažit, kde ta chyba je. Pravděpodobně bych musel najít místo, kde se konstruuje tohleto pole. Takže to asi nevím, jestli má smysl, abych tady hledal konkrétně, protože teď se vrtal fakt dost v těch vnitřních zážitostech té doktríny. Ale já zkusím se to tady nejdu nějak rychle, jestli to nějak bude vidět. Takže pole lifecycle callbacks, kde se všude s ním pracuje. Tak tady je definované, tady se z něj čte. Tady se něčím naplňuje, tak si tam zkusím hodit breakpoint, když se plní. Zkusíme ještě, jestli se neplní náhodou z dalších metod. A tady se nastavuje. Jinak se zdá, že už tam nic dalšího není. Dal se nakonec, ne. Takže si to stopnu. A pustíme to znova. Tak. Teď se mi to zavolalo na tom set lifecycle callbacks. Dostává to nějaké pole, které je teď prázdné. Tak zkusíme dál. Zase prázdné pole. Tak, teď se volá add lifecycle callback. Tak vedu kousek vejš. Tady je vidět, že to přidává z nějakého annotation driveru, který čte ty anotace. Což už může trošičku vést, kde by mohla být chyba. Mohla by být chyba v těch anotacích, tedy ne vyloženě v tom samotném kódu, ale v těch anotacích. Takže zkusíme se podívat trošičku, čeho to anotace vlastně jsou. Vidíte, že to je metoda. No, že to je pro ten content, což vypadá správně a přidává to tam
annotation callback pro ten post remove. Když to pustím znova, tak se zavá ještě jednou, no, zavá se ten set nice to callbacks a znovu add. A když pojedu age, tak najednou zjistím, že teď je to pro tu sheetu page. Takže, když se pozorně podívám na ten page a na ten content, tak tady je metodes, tady má i označení s lifecycle callbacks. Auto page jsem ho nechal taky, protože jsem to kopíroval. Tak zkusíme, co se stane schválně, když to odstraní, tu anotaci. Zkusíme to pustit znova. Tak, volá se ten set, ten nám vždycky nastavil opět to samé pole, takže ho nebudeme už projíždět. Teď se mi zavolá ten editor. A pak už to spadne do toho post remove. Takže jsme asi pravděpodobně odstranili to dvojí volání. Když to pustím znova, tak už to doběhne. Tak, tady je zase editor lifecycle callbacks, ale to už je pro jiný požadavek. Poté to hledá fafikonku. Tak. A teď, teda se to volá jenom jednou, tak se můžeme zkusit podívat, co to udělá. Tady je to jednou rozbité, tak smažem data. Necháme si vygenerovat nová. Tak, a když teď budu mazat, tak se mi to zastaví na tom remove, ten proběhne, odkroku, no, pustím to dál a najednou to funguje. Najednou mi to nerozbourává ten stromeček a mám to všechny ty stránky správně, jak by mělo. Tak. Takže vidíte, jakým způsobem je možný se pomocí debugu trošičku pohrabat v tom kódu, nevyhnete se vnitřní a zkoumání toho, jak to vnitřně funguje, ale v zásadě viděli jste, že stačilo trošičku zauvažovat, trošičku se podívat, co se odkud volá, s jakýma parametrama a našel jsem chybu. Je to chyba, abych vás uplnil, která se opravdu objevovala v té doktríně verze 2.0.0, RC2 ještě před vydáním. Myslím, že už ta 2.0.0, která to měla vydané, tak už to měla opravené. A každopádně stačilo smazat anotaci a už to fungovalo. Takže poučení, anotace můžou ovlivnit váš běh kódu, můžu vám ho krásně rozbourat. Tak, to je ode mě všechno. Já vám děkuji za pozornost a pokud budete mít nějaké dotazy, tak mě najdete tam potom v té kukaní.